Bude se zpívat píseň číslo 308. Jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství Svatého Ducha tě s vámi, se všemi. Tak vás vítám, máme dneska, říká se tomu svatopostní doba, že začíná, tak doufám, že budeme svatější než včera, nebo než předevčírem. A máme popeleční středu, zdravím i ty, kteří nás sledují online. A můžeme opravdu začít dnešní den nebo tuto bohoslužbu s Pánem, abychom pochopili, co On nám chce říct. A teď na začátku už začneme modlitbou. Modleme se. Bože, dej, ať nás posilní dnešní půst, kterým zahajujeme úsilí o svou duchovní obnovu, abychom se naučili sebeovládáním statečně přemáhat zlo a konat dobro. Prosíme o to skrze tvého Syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a vládne na věky věků. Tak si můžeme poslechnout Boží slovo. Čtení z knihy proroka Joela. Nyní, pravý Hospodin, obraťte se ke mně celým svým srdcem v postu, nářku a pláči. Roztrhněte svá srdce a ne pouze šaty. A obraťte se k Hospodinu, svému Bohu, neboť je dobrotivý a milosrdný, schovívavý a plný lásky, slituje se v neštěstí. Kdo ví, zda se neobrátí a neodpustí, nezanechá po sobě požehnání. Obětní dar a úlitbu pro Hospodina, vašeho Boha. Na Sionu zatrubte na polnici, nařiďte půst, svolejte shromáždění, svolejte lid, zasvěťte obec, sezvěte starce, shromáždíte děti i kojence. Ženich ať vyjde ze svého pokoje, nevěsta ze své ložnice. Kněží, Hospodinovi služebníci, ať pláčou mezi předsíní a oltářem a říkají, ušetř, Hospodine, svůj lid, nedávej své dědictví v potupu, aby nad ním nevládli pohané. Proč se má mezi národy říkat, kde pak je ten jejich Bůh? Velkou láskou se Hospodin roznítil ke své zemi, smiloval se nad svým lidem. Slyšeli jsme slovo Boží. Jestli chcete, tak vás může naučit do
postní doby takovou hebrejskou modlitbu, která v češtině znamená smiluj se nade mnou, pane, pro své milosrdenství. Je to chonéný, zkusme si to, chonéný, Elohim, Elohim, kechas dechá, kechas, cheset je milost a kechas dechá pro své milosrdenství. Ještě si to zaspíváme. Chonený, chonený Elohim, kechas dechá. Ještě jednou. Chonený, chonený Elohim, kechas dechá. A teďka už na čisto. Chonený, chonený Elohim, kechas dechá. Smiluj se nade mnou, Bože, pro své milosrdenství, pro své velké slitování, zahlaď mou nepravost. Úplně ze mě smí mou vinu a očist mě od mého hříchu. Chonený, chonený Elohim, kechas dechá. Neboť já svou nepravost uznávám, můj hřích je stále přede mnou, jen proti tobě jsem se prohřešil, spáchal jsem, co je před tebou zlé. Chonený, chone, Elohim, kechas dechá. Stvoř mi čisté srdce, Bože, obnov ve mně ducha vytrvalosti, neodvrhuj mě od své tváře a neodnímej mi svého svatého ducha. Chonený, chone, Elohim, kechas dechá. Vrať mi radost ze své ochrany a posilni mou velkodušnost. Otevři mé rty, pane, aby má ústa zvěstovala tvou chválu. Chonený, chonený Elohim, kechas dechá. Čtení z druhého listu svatého apoštola Pavla Korinťanům. Bratři, jsme Kristovi vyslanci, jako by skrze nás napomínal Bůh. Kristovým jménem vzýváme, smiřte se s Bohem, s tím, který byl bez hříchu. Jednal kvůli nám jako s největším hříšníkem, abychom my skrze něho byli spravedliví u Boha. Jako boží spolupracovníci vás proto napomínáme, abyste nepřijali milost boží nadarmo. Bůh přece říká, v době příhodné jsem tě vyslyšel, v den spásy jsem ti pomohl. Hle, teď je ta doba příhodná, hle,
teď je ten den spásy. Slyšeli jsme slovo Boží. Můžeme zaspívat jednu sloku. Pán s vámi, slova svatého evangelia podle Matouše. Ježíš řekl svým učedníkům, dejte si pozor, abyste nekonali dobré skutky okázale před lidmi, jinak nemáte odplatu u svého Otce v nebesích. Když tedy dáváš almužnu, nevytrubuj před sebou, jak to dělají pokrytci v synagogách a na ulicích, aby je lidé velebili. Amen pravím vám, ti už svou odměnu dostali. Když však dáváš almužnu ty, ať neví tvoje levice, co dělá tvoje pravice, aby tvoje almužna zůstala skrytá a tvůj Otec, který vidí i to, co je skryté, ti odplatí. A když se modlíte, nebuďte jako pokrytci. Ti se rádi staví k modlitbě v synagogách a na rozích ulic, aby je lidé viděli. Amen pravím vám, ti už svou odplatu dostali. Když se však modlíš ty, vejdi do své komůrky, zavři dveře a modli se k svému Otci, který je ve skrytosti. A tvůj Otec, který vidí i to, co je skryté, ti odplatí. A když se postíte, nedělejte ztrápený obličej jako pokrytci. Ti totiž dělají svůj obličej nevzhledným, aby lidem ukazovali, že se postí. Amen pravím vám, ti už svou odplatu dostali. Když se však postíš ty, pomaž si hlavu a umýj si tvář, abys neukazoval lidem, že se postíš, ale svému Otci, který je ve skrytosti, a tvůj Otec, který vidí i to, co je skryté, ti odplatí. Slyšeli jsme slovo Boží. Tak je zajímavé, pán Ježíš tady v tom Matoušově evangeliu v 6. kapitole, můžete si jít doma přečíst ještě za odměnu, abychom, my se nemáme postit od písma svatého, máme se jim sytit, tak abychom opravdu poznali, na čem pánu Ježíšovi záleží. On tady zmiňuje takové tři skutečnosti, které i my tady máme jako takovou součást postní doby. První věc, kterou zmiňuje, je dejte si pozor, abyste nekonali dobré skutky. To je zajímavé, ne? Ježíš nás varuje, abychom nekonali dobré skutky. Ale když to ještě čteme kousek dál, tak tam je, aby jsme je nekonali na videu. Ono totiž, aby jsme nedělali selfiečka. Tady, když se to čte v latině, tak tam je přímo videamini. Tak přímo tam to video už tehdy bylo, což znamená okázale před lidmi.
To je nějaký hřích, nebo proč se to nemá dělat? Viděli jste někoho, jak okázale mě doma nádobí třeba? Jak okázale něco udělá, aby jako si toho všimli? To vy asi neděláte, ale třeba u někoho jiného. Je to špatně? Co na tom je? Proč Ježíš tak varuje před tím videem? Videalizovat to všecko, fotit sebe. Já můžu fotit druhý, to je krásný. To Ježíš doporučuje, ale sami sebe, je to hřích nebo ne? Je to ztráta času. Není to asi hřích, ale je to, tady Pán Ježíš nám říká, že jinak nedostaneme Mercedes. Chcete Mercedes? Tady je Mercedes asi 6x zmíněn dneska v tom textu. To je latinsky, mně se to líbí, já moc latinsky neumím, ale to jsem tam v tom našel, že ono to prostě připomíná ten Mercedes odměnu. Možná to i ta firma proto tak jako vynalezla toto jméno, že jo? Název pro to auto, ale my můžeme dostat nebeský Mercedes, nebeskou odměnu. Přímo, víte od koho? Z rukou nebeského Otce. No a když to natočíme a dáme na video, Pán Ježíš říká, to už nejde. Nejde, aby vám dali, aby vám zatleskali sousedi nebo kdo to sdílejí s váma. Nebeský Otec toto nezdílí. To s ním nezdílíme. Takže to je první taková důležitá věc, abychom prostě nepřišli o odměnu, odplatu. Ono se to doslova dá přeložit i plat, mzda, odměna, cena, kterou nám nabízí nebeský Otec. Když, to je zajímavé, vy dáte někomu almužnu, někomu pomůžete, něco někam věnujete, ať už to je čas nebo naše schopnosti, a on to nebeský Otec vidí a on to natáčí nebo on to vnímá, když je to ve skrytosti. Právě když to konáme tajně, tak potom máme zajištěnou od nebeského Otce odměnu. To je ten Mercedes. A pak máme tady druhou věc, že to je modlitba. A pak i Pán Ježíš tady to tak do detailu rozebírá, jak on neříká tady v tom evangeliu, co máme říkat, ale spíš nám říká jako takový detaily třeba, že nemáme být jako pokrytci. Víte, co dělají pokrytci? Když se jdou modlit, tak se postaví tak, aby je lidé viděli. Buď to jdou do synagogy, nebo do nějaké modlitebny, nebo do kostela, sem třeba. A že tady to jako je vidět, že jsou v kostele, takže jsou zbožní. A pak se postaví na rohu ulic, protože roh má tu výhodu, že vás nevidí z jedné ulice a z druhé ulice, nebo ještě z dalších těch směrů. Zase je zajímavé, že Pán Ježíš nabízí Mercedes, čili odměnu, plat, mzdu, odplatu od nebeského Otce za to, když to bude ve skrytu. A on nám radí, teďka to může být do postní doby, že máme vejít do své komůrky, do cimričky naší, nebo to je jedno kam, třeba někdo může být v koupelně, nebo i v práci, může mít svoje takové místo modlitby. A musí to mít dveře. Víte proč? Aby jsme zavřeli za sebou. Ono je zajímavé, kdyby nás někdo natáčel za dveřma bez našeho vědomí. Nebo v kostele, když je zhasnuto. Nebo někde, když o tom nevíme. Jak bychom se modlili, anebo když nás někdo na to video natáčí, tak jak stojíme, co děláme, co říkáme.
A tak abychom i za modlitbu dostali odměnu, ten Mercedes, tak to má být ve skrytosti, nemá to být ukecaný, protože to Pána Boha nějak, prostě to nemá žádný vliv. Jeden překlad říká, když se modlíte, nebuďte přitom marnomluvní, nebo povídaví, to je to samé. Jako pohané, ti si myslí, že budou vyslyšeni pro množství slov. Ale nebuďte jako oni, váš Otec nebeský ví, co potřebujete ještě dřív, než vás napadne se modlit. A my tady, kdybyste to četli, tu 6. kapitolu Matoušova evangelia, si doma, tak najednou tady zjistíme, že dneska jsme přeskočili asi 10 veršů. A víte, co v těch verších bylo? Tam je modlitba Otčenáš. Že hnedka po tady tom, jak Ježíš říká prostě o modlitbě, tak tam dá tu modlitbu Otčenáš. A vy se modlete takto. Otčenáš, jak to známe my. A potom máme, já bych ještě poprosil o asistenci, já bych vám chtěl nabídnout, vy, co jste tady od nás, k té modlitbě, že bychom to mohli vzít do rukou. Jedna kamarádka z pastorační rady říkala takovou modlitbu jednou, přímluvu v kapli na faře. Pane Bože, prosím tě za duchovní probuzení naší farnosti. A mně se to líbilo, abychom nechrápali, abychom neusnuli, já nevím, na čem všem se dá spát, na internetu a na vavřínu a na všem, na motorce a tak. Tak my jsme tady vymysleli, že jsme rozdělili farnosti do ulic nebo do různých takových oblastí a každý si můžete vybrat, každá má takový jeden papírek, kde se to přímo takhle jmenuje a na druhé straně je krátká modlitba, kterou bych chtěl, abychom se každý den v té postní době modlili. Bože, ať tvá láska, pokoj a požehnání ty, kdo zde pracují, žijí a tudy půjdou, promění a chrání. Amen. Klidně si to můžeme zhudebnit, nebo si to můžeme říkat tak, jak kdo chceme. A aspoň někdy se do té ulice vydat, poznat to, kde ta ulice je, nebo to místo, a snažit se tam vykonat něco dobrého, nějaký pěkný překvapení. Třeba někoho zazvonit, nebo někomu dát nějaký dárek, někomu umýt auto, když to tam bude mít, nebo cokoliv vás napadne, když se budeme modlit. A během té postní doby můžeme takhle promodlit a probudit za prvé sebe a potom třeba ty, kteří se k nám přidají nebo koho oslovíme. Tak to může být ta modlitba, o které jsem teď mluvil. A poslední věc, kterou Ježíš zmiňuje, je co? Půst. Pán Ježíš docela detailně popisuje, co máme nebo nemáme dělat, když se postíme. A tady říká, když se postíte, nedělejte strápený nebo zasmušilý obličej jako pokrytci. A víte proč? Protože tehdy to bylo tak, že to lidi dělali. Půst, tady je řeč o dobrovolných postech, které si někteří ukládali dobrovolně ze zbožnosti a farizeové zejména každý čtvrtek, protože prý Mojžíš vystoupil nahoru Sinaj, tak si to připomínali, že se za to postili a každé pondělí to, když sestoupil zpátky z hory Sinaj a v těchto dnech zohyzňovali nebo dělali nevzhledným svůj obličej, z jednoho prostého důvodu, aby si jich lidé všimli, že to nebyl povinný půst, že jako navíc oni prostě si neměli v obličej, neučesali, neupravili si vlasy a fousy, aby lidé viděli, že se postí dobrovolně a říkali, tyjo, to jsou zbožní, tyjo, to jsou teda porci, to jsou postní fakt kádři. Ježíš říká, toto nefunguje. Není to jako hřích,
Ale on říká, umejte se, namažte se olejem, pomažte si tvář a tak. To na mnoho místech, já jsem to nenašel nikde jinde, že by Ježíš říkal, mejte se a šminkujte se, nebo natírejte s něčím. Abyste zamaskovali půst, to je hezky. Navoňte se, jen když to zková to, co pak vidí jen ten nebeský Otec. A tak můžeme také se snažit o tu skrytost, o tu skrytost v modlitbě, v almužně, v postu. To všechno vlastně jsou takové druhy vztahu k Bohu, ne? Že i modlitbou může být almužná, i půst, tak se to doplňuje, kombinuje. A hlavně, aby nám z toho nevypadl ten Pán Bůh, pro kterého to děláme. A můžeme si tak i uvědomit do té postní doby, za co se chceme modlit. Kromě těch ulic a část města, nebo těch obcí, kde jsme, tak třeba si vyberme někoho, nějakého člověka, který nás štve, kterého nemůžeme vystát, nebo na kterého jsme zapomněli. A nebo prostě si uvědomit, protože ten půst je obrovský, to je velká síla, je to velká třeba měna, kterou můžu investovat. Celá církev se teďka modlí, postí. Tak to má velkou moc a velký grády, když to využijeme, dáme do společného, tak se pak můžou stát zázraky a nejenom na konci, ale už během postní doby můžeme být svatější a světější. Mám tady popel, to z nás zůstane, když nebudeme dělat dobré skutky, nebudeme se modlit, nebudeme žít s Bohem, tak to bude jenom tohle. A aby to z nás nezůstalo, je zajímavé, teď to bude okázale, každý bude vidět, že jsme špinaví, že jsme od popela, ale protože tady voda je. Protože všichni vidíme, že tady jsme společně u té popeleční středy, tak bez popela by to nešlo. Já teď ten popel požehnám a pak vás tím zamažu, aby jsme si připomněli tu naši pozemskost. Prosme pokorně Boha našeho Otce, aby se nad námi smiloval, až budeme tímto popelem označeni jako hříšníci, kteří chtějí konat pokání. Teď si každý můžeme zamyslet, jaké pokání chceme konat. Bože, ty nechceš smrt hříšníka, ty chceš, aby se obrátil a byl živ. Smiluj se a vyslyš naše prosby, požehnej tento popel, který si dáváme sypat na hlavu, na znamení, že jsme hříšní a chceme konat pokání. Ačkoliv jsme prach a v prach se obrátíme, přece věříme, že nám odpouštíš a vzkřísíš nás k novému životu, jako jsi vzkřísil svého syna, našeho Pána Ježíše Krista, neboť on s tebou žije a kraluje na věky věků. Amen. Tak teď můžete přistupovat a já vám udělím tady vepředu požehnání popelce.
se, Pane, smiluj se nade mnou. Smiluj se, Pane, smiluj se nade mnou. Smiluj se nade mnou, Bože, pro své milosrdenství, pro své velké slitování zahlaď mou nepravost. Úplně ze mě smyj mou vinu a očist mě od mého hříchu. Smiluj se, Pane, smiluj se nade mnou. Smiluj se, Pane, smiluj se nade mnou. Neboť já svou nepravost uznávám, můj hřích je stále přede mnou. Jen proti tobě jsem se prohřešil, spáchal jsem, co je před tebou zlé. Takže se ukáže, jak je tvůj rozsudek spravedlivý, že jsi bez úhony ve svém soudu. Hle, svinou jsem se narodil a v hříchu mě počala má matka. Smiluj se, Pane, smiluj se nade mnou. Smiluj se, Pane, smiluj se nade mnou. Hle, líbí se ti upřímné srdce, ve skrytu mě učíš moudrosti. Pokrop mě izopem a budu čistý, umyj mě a budu bělejší než sníh. Popřej mi slyšet hlas veselí a radosti, ať zajásají kosti, které jsi zdrtil. Odvrať svou tvář od mých hříchů a zahlaď všechny mé viny. Stvoř mi čisté srdce, Bože, obnov ve mně ducha vytrvalosti. Neodvrhuj mě od své tváře a neodnímej mi svého svatého ducha. Vrať mi radost ze své ochrany a posilni mou velkodušnost. Bezbožné budu učit tvým cestám a hříšníci se budou obracet k tobě. Zbav mě, Bože, trestu za prolitou krev. Bože, můj spasiteli,
ať zajásá můj jazyk nad tvou spravedlností. Otevři mé rty, Pane, aby má ústa zvěstovala tvou chválu. Upřímné pokoře se obraťme k Bohu a soustřeďme se k modlitbě za druhé. A můžeme klidně zpívat i ten referén dál, se to k tomu hodí. Protože to je Pane, smiluj se. Prosme za všechen křesťanský lid, a za ty, kdo se připravují na křest. Smiluj se, Pane, smiluj se nade mnou. Smiluj se nade mnou. Smiluj se, Pane, smiluj se nade mnou. Prosme za všechny, kdo hledají Boha, žijí v lásce a usilují o dobro a mír. Smiluj se, Pane, smiluj se nade mnou. Smiluj se nade mnou. Smiluj se, Pane, smiluj se nade mnou. Smiluj se nade mnou. Prosme za trpící, vypuzeným na okraj společnosti, kéž se dostane domova, hladovým nasycení, uštvaným odpočinku, zarmouceným útěchy, nemocným naděje, opuštěným zájmu, pronásledovaným pokoje a hříšníkům odpuštění. Smiluj se, Pane, smiluj se nade mnou. Smiluj se, Pane, smiluj se nade mnou. Prosme za ty, které jsme zklamali, zanedbali nebo pohoršili. Smiluj se, Pane, smiluj se nade mnou. Smiluj se, Pane, smiluj se nade mnou. Dneska zvláště prosíme za zemřelou paní Františku Richtrovou a za paní Barcuchovou a celou její rodinu. Smiluj se, Pane, smiluj se nade mnou. Smiluj se, Pane, smiluj se nade mnou. Bože, toto všechno ti svěřujeme skrze Krista, našeho Pána. Amen.
Modleme se, aby Bůh přijal oběť své církve. Na počátku svatopostní doby klademe před tebe, Bože, tyto dary a pokorně tě prosíme, veď nás k pokání a ke skutkům lásky, abychom nežili sami pro sebe a odpust nám naše hříchy, abychom se mohli spojit s utrpením Kristovým, neboť on s tebou žije a kraluje na věky věků. Pán s vámi, vzhůru srdce, vzdávejme díky Bohu našemu Otci. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, svatý Otče, všemohoucí, věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky, neboť ty nám vždy znovu dáváš milost pokání. Ty chceš, abychom se připravovali v božnosti a horlivé lásce na slavnost velikonočních tajemství. V nich jsme dostali počátek tvého života, v nich rosteme k plnosti tvého synovství, skrze našeho Pána Ježíše Krista, skrze něho tě chválíme a se všemi nebeskými zástupy zpíváme píseň o tvé slávě a voláme. Svatý, svatý, svatý Pán, Bůh zástupu, nebe i země jsou plny tvé slávy. Hosana na výsostech, požehnaný, jenž přichází ve jménu Páně. Hosana na výsostech. Pravdě si svatý Bože, si pramen všeho posvěcení, proto prosíme, sešli rosu svého ducha také na tyto dary a posvětě, ať se nám stanou tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on, když se vydával na smrt, vzal při večeři chléb. Vzdal ti díky, lámal, dával svým učedníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, znovu ti vzdal díky, dal svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni, toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Tajemství víry, tvou smrt zvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Proto konáme, Otče, památku smrti a vzkříšení tvého syna. Obětujeme ti chléb života a kalich spásy a vzdáváme díky za to, že smíme stát před tebou a můžeme ti sloužit. A v pokoře tě prosíme, ať nás všechny, kdo máme účast na těle a krvi Kristově, shromáždí a sjednotí Duch Svatý. Pamatuj, Bože, na svou církev po celém světě, veď jí k dokonalosti lásky v jednotě s naším papežem Františkem, naším biskupem Janem a Josefem a se všemi, kdo jsou pověřeni, aby v tvé církvi konali službu. Pamatuj také na naše bratry a sestry, zesnulé v naději ve vzkříšení i na všechny, kdo zemřeli v tvém slitování. Přijmi je do svého světla, ať vidí tvou tvář. Smiluj se nad námi nade všemi, dej nám věčný život ve společenství se svatou Panou a Bohorodičkou Marií, svým snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa. A tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze tvého syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí,
v jednotě Ducha Svatého po všechny věky věků. A teď se můžeme pomodlit přímo tak, jak Pán Ježíš nás učí, abychom se spojili s nebeským Otcem. Otče náš, jen jsi na nebesích, jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věků. Pokoj Páně zůstává vždycky s vámi. Pozdravme se pozdravením pokoje. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, smiluj se nad námi. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, smiluj se nad námi. Beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři Beránkově. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena. Kdo dnem i nocí rozjímá zákon Hospodinův, vydá ovoce, až přijde jeho čas.
a od dobrých skutků, od čtení písma, kdybyste někdo chtěl, teď máme biblickou hodinu, tak se to krásně hodí. Tam načerpáme sílu na faře za chvilku, až tady skončíme. A já bych tady vám chtěl dát, když někdo pomůžete to tam vzít, tam v jednom košičku je Vrchlabí, všechny ulice z Vrchlabí, tak každý si můžete vytáhnout, kdo tady jste, Vrchlabák, nebo a schválně si tu ulici najdete. A taky se stane, že k vám do ulice někdo přijde se pomodlit za vás, tak zkontrolujte, vždycky zeptejte, jste to vy. A navážete krásný kontakt modlitební taky třeba tímto způsobem. A je tady Vrchlabí, pak tady je Špindlerův mlýn, pak tady je Dolní Brana, Dolní Dvůr a Lánov, Dolní Lánov a Horní Lánov. Tak kdo tady jste z těch končin, tak si můžete tady vytáhnout. A pak ještě tady mám pro děti, no a mládež, nebo to může být pro kohokoliv, takové, jak se to jmenuje, to mám v zákristy, posilovna se to jmenuje, myslím, je to tak. Jo, přesně, posilovna, což je, že si na každý den tam můžete namalovat, dát si nějaký úkol na postní dobu, postní předsevzetí a pak to oceňovat každý den omy, jak se to jmenuje, tím smajlíkem nebo smutníkem, podle toho, jak se to povede a děti můžou za to vyschat nějaký body a pak odměnu. A tak to bude asi teďka to hlavní. V pátek bude bohoslužba v kapli na faře od 17 hodin a zvu všechny děti a mládež, protože ty povedou křížovou cestu půl hodiny předem v kapli, tak jste všichni zvaní a pak další bohoslužby jsou na internetu nebo ve vývěsce. Mějte se krásně a buďte svatí jako svatopostní doba. Pán s vámi. Na ty, kteří se sklánějí před tvou velebností, Bože, vylej prosíme ducha upřímné lítosti, aby si zasloužili dosáhnout odměny, kterou si milosrdně slíbil těm, kdo činí pokání, skrze Krista, našeho Pána. Ať vám žehná všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně. Můžeme poslední sloku, jestli tam ještě je, tak zaspíváme.